Hezké odpoledne, vítejte u nedělní partie. Ta dnešní bude poněkud zvláštní, protože tentokrát s námi ve studiu jako hlavní host sedí jediná osoba. A její žena, která před 2 lety odešla a zmizela z televizní obrazovky, ale na konci loňského roku se na ní vrátila s takovým rachotem, že ho nikdo nemohl přeslechnout a přehlédnout. Vítám ve studiu ředitelku zpravodajství České televize Janu Bobošíkovou. Dobrý den. Dobrý den. Proti ní na této židli měl sedět zástupce protestujících redaktorů a zaměstnanců České televize. I ty jsme samozřejmě zvali. Ti naši nabídku a pozvání prodiskutovali a nakonec se dohodli, že se nikdo z nich této diskuze účastnit nechce. Nás to samozřejmě mrzí, nicméně musíme to akceptovat, ale neznamená to, že by paní Bobošíková dnes neměla kvalitní oponenty. Já ve studiu vítám i další hosty, novináře. Dnes je zde paní Irena Válová, předsedkyně syndikátu novinářů. Dobrý den. Dobrý den. Pan Martin Komárek, komentátor MF Dnes. Dobrý den. Dobrý den. Pan Radko Kubičko, komentátor rozhlasové stanice Svobodná Evropa. Dobrý den. A pan Karel Hvížděla, zástupce šéfredaktora Hospodářských novin. Dobrý den. To už nejsem dlouho, ale dobrý den. A já se omlouvám za svou indispozici, jsem trošku v horečce a v chřipce, takže doufám, že diváci omluví, pokud nebudu úplně ve 100% formě. Téma diskuze je ale jasné, je to Česká televize a stále vzrušené dění v tomto médiu. O co v něm v této chvíli jde? O tom se budeme bavit, budeme ale mluvit nejenom o politice, o svobodě slova a o všech těchto věcech, ale i o obyčejných lidských pocitech, o slušnosti a o etice. Otázky, které vyvolává dění v České televizi a na něž hledá odpověď většina lidí v naší zemi, by asi bylo možné sformulovat následovně. Proč vznikla krize v největším veřejnoprávním médiu? Kdo ji vyvolal? Kdo je za ní odpovědný? A především, o co vlastně skutečně jde ve sporu o Českou televizi? O svobodu slova? O nezávislost? O vliv, moc a manipulaci s veřejným míněním? O peníze? O prestiž? Nebo o tohle všechno dohromady? Tak já doufám, že už na tom budu trochu lépe s dechem. A zeptám se vás, paní Bobošíková, já bych rád znal váš názor. O co podle vás v této chvíli v České televizi jde? Jde o spor, o svobodu slova, o politizaci média, o vliv, o peníze. O co podle vás jde? Já si myslím, pane kolego, že jde o to všechno. Nebo co jste zmínil ve své otázce. Chtěla bych říci, že já tento spor chápu jako spor mezi těmi, kteří chtěli zachovat Českou televizi zakonzervovanou taková, jaká byla. Mám na mysli zakonzervovanou se všemi vazbami, ať už finančními, producentskými a konec konců i těmi vazbami, takovými těmi nehmatně politickými, kdy si určití redaktoři tykají s určitými politiky, a spor mezi těmi, kteří chtěli tento stav změnit, a to si myslím, že o to jde hlavně. Můžete být ale v tomto trošku konkrétnější, když mluvíte o tom, že někomu jde o to zakonzervovat vztahy producentské, politické. Buďte konkrétní, řekněte, o koho jde a jaké vztahy chce, kdo zachová. Tak já si myslím, že všichni měli v uplynulých dnech a týdnech možnost vidět, kdo se jakým způsobem profiloval na zneužité obrazovce a kdo co požadoval. A o toho si myslím, že jde zcela jasně odvinout, komu. Odviňte to. Komu oč jde. A myslím si, že je na řadě novinářů v této zemi, aby se právě chopili tohoto problému a aby začali tímto směrem pracovat. Já pokud sama mohu, sama jsem novinářka, takže jsem šla do otevřených zdrojů, jako je například obchodní rejstřík. Tam jsem našla, že finanční ředitel Paluska je ve 4 dalších společnostech, které mají stejný předmět činnosti, jako má předmět činnosti Česká televize. A z toho vy tedy odvozujete, že on má obchody v České televizi, nebo? Mluvím o tom proto, že pracovní řád České televize tuto činnost přímo zakazuje. Takže proto hovořím o tom, že jde o to zakonzervovat na jedné straně něco, co nějakým způsobem v uplynulých letech fungovalo. Proti tomu stojí něco, nebo stál člověk, který se nechtěl s těmito praktikami smířit a který je chtěl začít měnit. To je velmi jednoduché. To mluvíte teď o sobě nebo o panu Hodačovi? O panu Hodačovi, samozřejmě, o panu generálním řediteli. Já se zeptám, podívejme se na to ale z druhé strany. Ta protestující strana tvrdí, že se jedná o zcela něco jiného. Že protestují proti tomu, aby se Česká televize politizovala, aby byla pod vlivem politiků,
a aby ji řídili nekompetentní lidé, mimo jiné. Neměla jste nikdy pochyby o tom, co vy říkáte? Nikdy jste se nevžila do kůže těch lidí, kteří protestují? Nikdy jste nezapochybovala o tom, že pravdu by mohli mít oni? Víte, já jsem se nikdy do jejich kůže nevžila a jsem ráda, že jsem to neudělala, protože a nyní byť mě budete tady mučit, abych byla konkrétní nebudu, protože moji bývalí kolegové, někteří už bývalí a i ti politici, kteří si s nimi tykají, kteří s nimi chodí na snídaně a kteří s nimi udržují neformální kontakty, tak to moc dobře vědí. A já jsem velmi ráda, že jsem se nikdy, a podotýkám opravdu nikdy, nevžila do kůže těchto lidí, kteří dopředu vyzrazují politikům, o čem s nimi budou ve studiu hovořit. Kteří se s nimi neformálně stýkají a na obrazovce se profilují jako oni tvůrci svobody slova, jako ti nezávislí novináři. Nevžila jsem se tam nikdy a právě tyto praktiky, to byly jedny z těch, kvůli kterým jsem před 2 lety z České televize odcházela. Já se vás zeptám, ale zcela konkrétně. Vy jste konkrétní nechtěla být. Je rozdíl mezi formálními a neformálními styky z politiky. Vy jste udržovala poté, co jste odešla z České televize, ty styky, dejme tomu, formální, protože jste pro politiky, pro ODS, pro pana Klause vyvíjela konzultační činnost. Vy jako velmi zkušená novinářka, vy byste chtěla pracovat pod někým, kdo formálně spolupracoval s politiky na takovéto věci, na jejich vlastní prezentaci. Jak by vám to bylo milé? Za prvé jsem nespolupracovala s politiky na jejich vlastní prezentaci. Za druhé jsem... prezentace nové knihy pana Klause na Žofíně. To bylo, myslím, akce Centra pro ekonomiku a politiku, kde se prezentovala kniha. Ale prezentovala se kniha Václava Klause a vy jste ji zařizovala. Já jsem ji moderovala. Ale kromě Václava Klause jsem například spolupracovala také s předsedou senátního výboru Alfrédem Michalíkem, který tuším, že je ze sociální demokracie a se kterým jsem připravovala bankovní konferenci. A spolupracovala jsem s velkou spoustou subjektů, nejenom politických, ale i v soukromé sféře. Ale vrátím se zpět k té vaší otázce. Já si myslím, že toto jsem dělala poté, co jsem byla mimo veřejnoprávní média. A prosím, rozlišujme. A myslíte, že je potom návratu pro člověka, který dělá takovouto práci pro politiky? Pane redaktore, promiňte, ale já vaši otázku považuji za poněkud licoměrnou, protože já se vám tam naprosto normálně. Je návratu ano. Nebo není návratu, když kdyby někdo pracuje pro politiky, aby se vrátil do veřejnoprávního média? Mohu odpovědět. Ve veřejnoprávním médiu pracuje mnoho lidí, kteří pracovali pro politiky. Například pan Paluska, bývalý náměstek ministra kultury, pan Prokop, také bývalý náměstek ministra kultury, je zde pořád krásné ztráty. Je tam mnoho lidí z kanceláře prezidenta republiky. Nikdo z nich ale není na takovém postu. Dovolte, jsou tam bývalí mluvčí ministrů na postu redaktorů a moderátorů. A se tam jinak tedy, ale myslíte si, že to je v pořádku? Vy mě to nenecháte dopovědět. Nechám, ale já nehodnotím novinářskou práci podle toho, zda ti lidé někde pracovali. Protože si myslím, že novinář není v uvozovkách cosi posvátného, že to není profese, kdy ten člověk nesmí pracovat v průběhu své kariéry vůbec někde jinde. Já prostě si myslím, že hodnota novináře se odvozuje od jeho nezávislosti. A já nezávislost novináře chápu jako jeho neovlivnitelnost, jeho schopnost kriticky analyzovat situaci a kriticky se k různým jevům postavit. To je jeho osobnostní vlastnost. Nikoli v to, jakou cestou šel životem a s kým v té profesionální kariéře spolupracoval nebo nespolupracoval. Ale že ta jeho dráha může právě tu jeho nezávislost, tu schopnost rozlišovat a kritizovat s čistým rozumem poněkud ovlivnit. Připouštíte to? Já to samozřejmě připouštím. Nicméně jde o to, jaký ten každý, který člověk je. Jak dalece si svou minulou profesionální dráhu a své minulé zážitky z rodiny, z dovolených a já nevím, ze všech možných setkání, která v životě prožije, promítne do své práce. Čili abych to shrnul, vy sama za sebe nevidíte ve své minulé činnosti v tomto bodě žádný problém? Ne. Já bych to trochu personifikoval, protože si myslím, že jsou tu věci minimálně z pohledu zvenčí, protože mě nesmírně velké množství novinářů v těch posledních 3 nedělích volalo a upozorňovali nebo mluvili zvláště o 3 věcech, které nás jakoby z té Evropy vyřazují. Za prvé
je to zcela bezpečně to, že na postu ředitele televize během 12 měsíců se vystřídali tři lidé. To není precedens nikde v Evropě. Za druhé, že jsme vypínali vysílání zpráv. To se děje při pučích v Africe. V Evropě neexistuje podobný příklad. A za třetí je to, o čem se teď mluvilo, že nikde nebyl zvolený šéf zpravodajství, který byl spojen se strukturou nějaké politické strany. Jako podbod, o kterém se velice často mluvilo, byl i případ jmenování pana Hodače jako člověka, který na důležitém postu ředitele už jednou byl, tam neobstál a byl vrátil se tam po nějaké době, měl tam 4 měsíce času na to, aby prokázal, co umí. A takhle vlastně jednají diktátoři, když se chtějí někomu pomstit, že tam nasadí figuru, která jednou neobstála, aby to potom zlikvidovala. A to jsou věci, o kterých se mluvilo nejčastěji. Paní Bobošíková chce reagovat. Když dovolíte, pane kolego, já budu citovat z abdikačního dopisu pana Hodače, který je neustále vláčen a dehonestován a mě velmi mrzí, že jste se k tomu teď snížil i vy. Tady je jeho abdikační dopis z 11.8.2000, kdy byl ve funkci ředitele zpravodajství. A v něm mimo jiné uvádí: nemohu se smířit s tím, že v České televizi začínají nabývat velkého vlivu lidé mimo oficiální strukturu managementu, kteří získávají stále více faktické moci a zasahují už i do každodenního chodu instituce, aniž za své činy nesou odpovědnost před očima veřejnosti. Nebudeme to číst celé. Nebudeme, ale myslím si, že toto dostatečně vystihuje situaci v České televizi, tak jak ji vnímám já po mnoho let, tak jak ji vnímal pan generální ředitel. Ale jak je to v rozporu s tím, co říkal pan Hvížděla? Pan Hvížděla tvrdil, že pan Hodač neuspěl. Já tady dokládám, že pan Hodač abdikoval a tady jsem přečetla jeho důvody, kvůli kterým abdikoval. To je v přímém rozporu. Ale já bych to viděl teda zase zvenčí jenom, k tomu bych řekl jenom dvě slova, že za vedení zpravodajství panem Hodačem odešel pan Prorok na nátlak po telefonátech Václava Klause, pana Jakla a tak dále a musel opustit pan Šámal poté, co ho opět nutili odvysílat něco, co on odmítal. Čili to jsou věci, které ohrožují evidentně zcela zřetelně svobodu slova a jakmile jednou má redakce zkušenost s šéfem, který místo, aby tu svobodu slova hájil, za to je placený, a naopak jde proti tomu, tak samozřejmě ho musí odmítat. Já jestli mohu, tak víte, pod svobodu slova a myslím si, že nikdo nespochybňuje, že v České republice je svoboda slova. Pod pojem svoboda slova stejně jako pod pojem... A to kauza celá právě je o tom, jestli skutečně ta svoboda slova je nebo dovolíte, není. Dovolíte, tady zazněla konkrétní jména. Pod termín svoboda slova, stejně jako pod termín veřejnoprávnost, se vejde bohužel strašně moc věcí, včetně velkého množství profesionálních pochybení. Včetně toho, že ti lidé nemusí být vždy na svých místech, že vždy nemusí být dobří moderátoři. A promiňte, sousloví svoboda slova nestačí na jejich obhajobu. Vytvrdíte, abych tomu rozuměl, že ti lidé se v podstatě schovávají za zástěrku svobody slova a... Neříkám, že všichni, ale někteří ano. Ale co ty dva konkrétně? Tam jsou konkrétní případy? Pane Hvíždělo, když chcete být konkrétní, tak já jenom mohu říci, že si pana kolegy Proroka jako moderátora nevážím, byť ho mám jako člověka velmi ráda. A pokud jde o pana kolegu Šámala, tak zde bych mohla vyprávět jeden příběh, ale myslím si, že na to není televizní partie vhodná. Nicméně pokud chcete, já vám ho velmi ráda vylíčím, jsou na něj svědci a ten příběh byl i zapsán. Pan Šámal tu není, nemůže se bránit. Pojďme ano, ale... k dalším otázkám. Ne, to trochu navazuje, protože já si myslím, že tohle se pořád opakuje. Myslím si, paní Bobošíková, je vám tady tohleto vyčítáno a já bych v tomto smyslu jako to ani neopakoval, protože víme dobře, jaká byla situace v redakci zpravodajství, víme dobře, jakým je teda pan Prorok moderátorem. Promiňte, řekněte, jakým. Mě to zajímá. No, nepříliš dobrým, to máte děkuji, pravdu, samozřejmě. Jde o to, že pan Hodač v té funkci ředitele zpravodajství je pravda, že několikrát manažersky selhal, ale je samozřejmě možné, že třeba narazil na nějaké jiné struktury při té reformě. To je všechno pravda. Ale myslím si, že o tyhle věci až tolik nejde, protože i když třeba s vámi mohu souhlasit, že jste přišla s dobrou vůlí do televize reformovat to zpravodajství, které samozřejmě reformu potřebovalo velmi a
třeba i od vás, protože jako novinářky si vás vážím a máte svůj kredit, ale myslím si, že jste si ho zkazila několika věcmi. Právě tím, že jste přišla v systému, který jste sama při odchodu kritizovala. Například to, jak jsou jmenováni členové Rady České televize. Mluvila jste také o tom, že na post vedoucích pracovníků v televizi se nevypisuje konkurs a najednou vlastně jste přišla jmenována od ředitele bez konkurzu, který také byl jmenován způsobem, který se o konkurzu nedá příliš hovořit, radou, která byla spolitizována. Prostě tohle mě připadá nevěrohodné. Já si myslím, že samozřejmě jste měla právo to reformovat, nebo bylo by to dokonce dobře, kdyby veřejnoprávní televize byla reformována po vašem vzoru, ale v tom systému, do kterého jste přišla, tak tam to bylo podle mě velmi nevhodné a tím jste svoje jméno zdiskreditovala, o čem nemluvím o dalších věcech, to vaše vysílání, které bylo skutečně v rozporu s novinářskou etikou a vlastně dodatečně legitimizovalo ty protesty. Jestli dovolíte, já navážu jenom otázku, která k tomu patří. Proč jste vlastně přijala za této situace, která byla takto precizně popsána, místo ředitelky zpravodajství u pana Hodače? Já vám to řeknu. Já jsem toto místo přijala proto, samozřejmě, že jsem věděla vše, o čem hovoří pan Kubičko, a jsem ráda, že to tady řekl, že i já jsem před 2 lety hovořila o tom, že se zákon o České televizi má změnit. Nicméně, myslím si, že nikdo z nás, kteří zde sedíme, nechce tvrdit, že jsem šla do instituce v okamžiku, kdy tam panoval klid, mír a kdy bylo jasné, že se na základě zákona, který je platný, bude normálním způsobem to zpravodajství a konec konců celá instituce rozvíjet a řídit. Ale myslím si, odpověď na otázku, já proč vám jste to vzala? Ano, vzala jsem to proto, že jsem si myslela a myslím si to pořád, že generální ředitel Hodač byl zvolen demokratickým způsobem a že všechny věci, které se děly... Ale vy jste kritizovala, že se nevypisuje na šéfa zpravodajství konkurs a vy jste bez konkurzu to vzala. Já se vám to neustále snažím vysvětlit, ale vy mě nenecháte domluvit. Vzala jsem to prostě proto, že jsem viděla, v jaké situaci je generální ředitel Hodač. A jestli chce někdo říkat, že ta situace byla obvyklá, ta situace nebyla obvyklá. A že si myslím, že prostě každý člověk má nějaké své životní postoje a můj životní postoj byl v tu chvíli ten, že jsem cítila jako svou povinnost, jestliže mě k tomu přizval, abych mu šla pomoct. To je všechno. Stačí? Já bych to posunul trošku na jinou rovinu. Já musím říct, paní Bobošíková, že si vás ohromně vážím za to, jak jste čelila nátlaku, někdy urážkám, to opravdu klobouk dolů. Na druhou stranu, myslím, že všichni můžeme říct a jednoznačně konstatovat, že jako ředitelka jste totálně neúspěšná, protože vy jste nebyla schopna si vybrat jednu ze dvou věcí. Buď se nějakým způsobem dohodnout s neposlušnými zaměstnanci, nebo se pokusit vytvořit jiný tým a odvysílat slušné zprávy. Proč jste nebyla schopna za celou tu dobu odvysílat slušné zprávy? Pane Komárku, já vám jsem ráda, jak mě tady všichni hodnotíte, to se mi líbí. Pojďme nyní k tomu, co se dělo, protože to možná bude vysvětlením toho, nebo odpovědí na tento váš dotaz. Já jsem přišla poprvé do redakce 24. prosince, to jak známo je Štědrý den. Všem jsem popřála pěkné Vánoce a se všemi jsem se snažila navázat tu nejjednodušší pracovní komunikaci, jak se máte, co děláte, jak to tady vypadá. Pokoušela jsem se udělat tak velmi jednoduchou věc, jako zjistit obsah zpráv, prostě pane kolego, buďte tak laskav, ukažte mi, co dnes budeme vysílat, jenom abych měla přehled. Co se mi dostalo, bylo absolutní odmítání mé osoby, které se neustále stupňovalo a přerostlo do jevů, o kterých jsem si myslela, že nejsou v redakci veřejnoprávního média, jehož zaměstnanci si dělají pouvoir na to, že oni jsou ti jediní obránci svobody slova. Přerostlo to do jevu, o kterých jsem se domnívala, že to vůbec není možné. Já jsem navštívila ředitele výroby, opět, bohužel už jsem musela používat takových metod, že před svědky, protože když se začala ta situace rozjíždět, říkala jsem mu, pane Jáne, prosím vás, já bych potřebovala, abychom začali normálně vyrobit zpravodajství. Vyrábět zpravodajství, odvětil mi, že nevyrobí ani okno. Totéž, ne, rozumíte, prostě ale vy si stěžujete, já si nestěžuji, jako já konstatuji. Trošku uražený dítě, ale vy jste ředitelka. Ředitelka je najata na to, aby ten úkol zvládla. Já při vší úctě říkám, že jste ho nezvládla. Já pouze konstatuji, že jsem se pokoušela se svými kolegy domluvit, když to nešlo. Přikročila jsem k pracovně právním krokům. Ti lidé mají už dneska výpovědi, ti lidé tam přesto chodí. Oni neustále navštěvují své pracoviště. Dobře, střih. Pokud jde o to druhé zpravodajství.
bylo 24. prosince a my jsme udělali všechno proto, abychom stihli nějakým způsobem zajistit zprávy. Já vím, že ty zprávy nebyly dokonalé, vím, že byly špatné. A vím, že byly špatné jak obsahově, tak technicky a mnohokrát jsem to přiznala. V podstatě celá branže, která svým způsobem, neříkám, že úplně všichni, ale mnoho z nich vyrostlo na penězích veřejnoprávní televize, neříkám, že nelegálně, to chraň Bůh, to bych si nikdy nedovolila, odmítla jakýmkoliv způsobem mi vyjít vstříc. Jakýmkoliv způsobem. Jednou jsme vysílali v televizi Prima, jednou jsme vysílali v televizi Nova, pak jsme se pohybovali po nejrůznějších sklepích a to, jakým způsobem, byli neustále napadáni. Redaktoři, všichni, kteří nám pomáhali, to, že jsme měli propíchané gumy, neustále výhružné telefonáty, možná, že jsem svou roli nezvládla, ale toto byla realita. Paní Bošíková, já se zeptám při té příležitosti na dvě otázky. Kde je podle vás příčina toho, že vás ti lidé absolutně neakceptovali v roli ředitelky zpravodajství? Proč hned první den se s vámi odmítli bavit? Podívejte se, oni to řekli velmi jasně. Oni řekli, vy jste od generálního ředitele Hodače a my, protože ho neuznáváme jako generálního ředitele, tak neuznáváme ani nikoho, koho on jmenoval do funkce. To když, bylo celé. Když navážu na pana Komárka a shodneme se na tom, že jako ředitelka jste svou funkci v tu chvíli nezvládla. Ne, s tím já nesouhlasím, ale chápu, dobře, že ten produkt nebylo pro vás, nebylo logické, prostě ve chvíli, kdy se nedokážete s těmi zaměstnanci nijak dohodnout, z té funkce odstoupit. Já opět opakuji, že to nebyla standardní situace, že ta situace byla neobvyklá a nezlobte se, já si myslím, že zaplať pámbu nežije v zemi, kde se ustupuje odborářům nebo nespokojeným zaměstnancům. Já neustále žiji v tom, že žiji v zemi, kde prostě ředitele jakéhokoliv úseku jmenuje generální ředitel a nikoliv jeho podřízení. Já chci jenom ještě něco dodat pro diváky, kteří to možná nevědí, ale kdo je z branče, tak to ví, že v České republice nežijeme v situaci, že by u nás byly 3 studia, že by se muselo vysílat ve sklepích. Dneska virtuální studio s počítačema vám za 2 dny udělají 3 chytří středoškoláci. Vy jste nedokázala ani to. Já opakuju, že to není technický problém. Ale já jsem několikrát zmínila, že to byl personální problém, kdy ta studia odmítala spolupracovat a kolegové z branže jim vyhrožovali za to, že spolupracují s tímto vedením České televize. Toto já říkám. Mohl bych jenom doplnit tu hlavní chybu, kterou si tedy myslím, já bych navázal taky na pana Komárka. Přece mluvil jsem o tom, že vy jste přišla do té funkce v systému, který podle mě byl špatný, ale o kterém jste sama věděla, že je špatný. Ano. Tak to si myslím, že je první chyba. I šéf, manažer si přece takovouto věc musí rozmyslet. Podle vás jsem měla v závěří počkat, až bude lepší. Nevím, je to samozřejmě na úvaz, ale je to podle mě chyba. Ano. Já si to nemyslím. Já si to bohužel nebo bohudík myslím. Já se domnívám, že původně profesionální novinářka paní Bobošíková prostě na svoji profesionalitu tím, jak se zachovala, jak vláčela ten svůj štáb po sklepích, jak sama říká, a jak nevyžadovala od té televize to profesionální prostředí, protože to je jeden z principů, které my musíme žádat. Abychom vyprodukovali profesionální produkt, my k tomu musíme mít profesionální podmínky. Ona je nevyžadovala, ona se raději uchylovala do těch sklepů a do těch hotelů a tím tedy došlo k totální rezignaci na tu profesionalitu a vlastně ten produkt byl amatérský. Paní Bobošíková na to určitě bude reagovat a bude říkat, že vyžadovala a oni nedali a tak dále. Nicméně z toho vyplývá, že skutečný profesionál by prostě za této situace v té televizi nepracoval. To je jednoznačné. Co tomu říkáte, paní Bobošíková? Jenom se musím smát. Promiňte, paní Bálová, vy jste předsedkyně syndikátu novinářů a já bych očekávala, že jako taková, než vůbec vyřknete tento odsuzující soud, si zjistíte informace. Já tady mohu doložit, kolikrát vedení České televize žádalo obvodní úřad městské části, aby nám pomohl obnovit předešlý pokojný stav, aby se dalo. Paní Válová aby mluvila se něčem dali jiné používat. Teď v tuto chvíli. Ne, paní Válová hovořila o tom, že jsem si nedokázala sjednat na pracovišti pořádek a pak jsem se uchýlila a tak dále. Vy myslíte, že profesionálně volat policii na pracoviště? Ne, já si myslím, promiňte, pane kolego, ale já si myslím, že profesionální je poslouchat svého šéfa a pokud s tím nejsem spokojen, tak nezneužiji tu obrazovku, ale využiji třeba petičního práva.
nebo si svolám shromáždění na Václavské náměstí, zaplatím si inzeráty v tisku. To všechno je profesionální, je to občanský postoj a je to naprosto běžné. Ale profesionální není to, že řeknu, že právě protože pracuji v České televizi, tak je nyní ta obrazovka moje. A já si na ní budu dělat, co chci. Bošíková, my jsme ale pořád u té základní otázky. Vy jako profesionálka uznávaná, když jste viděla ty zprávy, tak jestli já tomu správně rozumím, to, co říká paní Bálová, tak se měla zhrozit a říct, já nejsem schopná dodat lidem normální zprávy a proto to nemohu dělat. To vás nikdy nenapadlo. Mě to napadlo a tím to také celé skončilo. Ty zprávy nedodávám do dneška, dodávaly se 13 dní. Přiznávám, že byly špatné ty zprávy, to jsem přiznala několikrát. Já je neobhajuji, ale nezapomeňte, že vedení České televize mělo k dispozici rozhodnutí Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, které řeklo velmi jasně, že jediným legálním vysíláním je vysílání pod novým vedením. Ano, bylo špatné. My jsme se o to pokusili, ale protože jsme neměli k dispozici vůbec nic, výsledek byl takový, jaký byl. Ale to byl, prosím, pokus o legální vysílání. A vy všichni, jestli jste se tím problémem zabývali, tak to rozhodnutí určitě velmi dobře znáte. Já bych se vrátil ještě o krok zpět, protože si myslím, že to odmítnutí paní Bobošíkové je proto, že měla slabý mandát, protože neprošla řádným konkurzem, kde by musela předložit projekt o tom, jak to zpravodajství má vypadat, a kdyby kolegium ji za to jmenovalo, ten projekt by byl obecně známý a ona by před tou redakcí ho dál jenom prosazovala, obhajovala. Část lidí by za tím projektem musela stát, ti, co by nestáli s ním, aby se rozešla, to by byl běžný postup. Ale to se odvíjí ještě o krok zpátky, protože tam měl slabý mandát i pan Hodač díky tomu spolitizování té rady a těm nenormálním situacím, čili on vlastně, vlastně byl spochybněn ten princip veřejnoprávnosti, tak jak je v Evropě naprosto přesně vymezen. Veřejnoprávní média vznikla prostě po roce 45, poprvé v Německu, ze zkušenosti s Goebbelsem, který zneužil státní rozhlas a později televizi, a vytvořil se systém veřejnoprávních institucí, kde rada je orgán, který dělá čínskou zeď mezi politiky a tím médiem. Ale abychom se dostali k tomu jádru, vy tedy tvrdíte, že ten mandát paní Bobošíkové nemohl být silný, protože to všechno, co bylo za ní, bylo v podstatě bylo na vodě, bylo to zmanipulovaný, slabý. Já se chci zeptat, oč silnější mandát tedy měli všichni předchozí šéfredaktoři zpravodajství České televize, pane Hvíždělo? Oč silnější? Byli řádně zvolení na základě konkurzního výběru. Ne, právě proto, že můžu říct, právě protože neměli ten silný mandát, tak nikdy vlastně nepřikročili k těm reformám. Když chce člověk přikračovat k reformám, a samozřejmě my s tím souhlasíme, měl by ten mandát mít skutečně silný. A jestliže vy jste byla až na vrcholku té pyramidy toho špatného, tak chápeme, že se chováte tak, jak se chováte, ale nicméně ten systém, tím, že byl celý špatný, tak došlo tady k těmhletěm věcem. Nechme zareagovat, paní Bobošíkovo. Prosím vás, já chci znovu zopakovat to, na co tady moji kolegové novináři bohužel neustále zapomínají. Že já jsem byla do své funkce jmenována ředitelem, který byl od začátku odmítán jako všechny jeho další kroky. A jestliže přijdete na pracoviště, kde proti vám v podstatě nemají výhrady, oni vám i řeknou, že vás mají rádi, ale oni s vámi nebudou hovořit právě proto, souhlasíte že s tím, jste tam přišli. Říkala paní Bobošíková o tom, že jste byla na špičce té pyramidy, že ta pyramida pod vámi byla jenom suť písku. Teď vám nerozumím, jaká suť písku. Prostě, že jste se tam nemohla udržet, protože se to celé muselo logicky zhroutit. A za té situace jste o tom udržet? Měla já vám teď vůbec nerozumím. Že ten mandát byl slabý, paní Bobošíková. Jaký mandát byl slabý? No to mandát, jaký byl? Počkejte, ne. Jaký mandát byl slabý? No to i parlament této země řekl, že generální ředitel Hodač byl zvolen v souladu se zákonem. Chce někdo tento fakt popřít? Na to ale nelegálně byla zvolena rada. Parlament nemá právo říkat, ale, jestli... Tak já už nevím, takže hlas parlamentu, řekněme, je v tomto, řekněme, méně závažný, nebo má menší váhu, než třeba hlasy novinářské ne, dělba obce. Dělba moci jiná. Myslím ale si, že jestli něco v souladu se zákonem, má právo rozhodnout jenom soud. Podívejte se, podle toho zákona. No dobře, ale tak to by pak byly zpochybněni i předchozí dva generální ředitelé, protože ti byli voleni na základě stejného zákona.
Ano, no, nebo ne? Spochybnění svým způsobem samozřejmě jsou, protože si parlament špatně vykládal ten zákon. Aha. A byla ta rada volena politickým klíčem 4-3-1-1. To je už porušení toho zákona. Tam to začíná. To je ta suť, o které mluvíme, která má prostě tady ty začátky. Pane Výždělo, kde byli všichni novináři, když byla tato rada zvolena? Tuším, že je to rok. Všichni proti, myslím, že tady sedíme, tak jsme o tom psali. Psali jsme o tom všichni, že to je špatně, ale novináři nemají ani moc výkonu, ani soudní, můžou jenom upozorňovat. Ty články jsou k dispozici. Já se domnívám, že jestliže někdo přichází do veřejnoprávní televize s takovými úmysly, jak nám předvedla a přeříkala je paní Bobošíková, tedy reformovat tu instituci, takže prostě sám skutečně musí být tím 100% novinářem. A teď já bych v této souvislosti měla otázku. Tady se hovořilo o vaší spolupráci s jakýmisi politiky, firmami, nebo já tomu moc nerozumím. Nicméně skutečně v tisku se objevilo, že máte jakousi smlouvu s nějakou PR agenturou. Chtěla bych se zeptat, zdali máte jakýkoliv vlastnický, smluvní nebo zaměstnanecký vztah, nebo jste za poslední rok měla s vlivovou agenturou nebo s nenovinářskou firmou, protože to... Takových vztahů nevím, zda s vlivovou agenturou, ale s nenovinářskými firmami, jako jsou brněnské veletrhy a výstavy, jako je IBM, těch jsem měla velmi, velmi mnoho, také jsem byla činná v soukromé sféře a ne, v žádném případě se za to nestydím. Tak, vy se za to samozřejmě stydět nemůžete, ale podle definice novináře, která je v Evropě platná, tak vy jste prostě přestala být novinářkou. Ano. A mě na tom fascinuje jedna věc, že vlastně ředitelkou zpravodajství České televize byla jmenována nenovinářka. A já se domnívám, promiňte, že to je ale to u pana generálního ředitele Hodače, já s tím problém nemám, on zřejmě taky ne. Jako to. Ale s tím mají ty lidi problém. Prosím vás, podívejte se, paní Vy jste Dálová. V konfliktu zájmů. Ne, to v žádném případě odmítám. To odmítám, že bych byla v jakémkoliv konfliktu zájmu. A když už jsme u té novinářské praxe, jsem ráda, že tady zaznělo mnoho hezkých slov na ní, byť by se i v mé práci samozřejmě našly chyby, ale já si myslím, že mé práce je tam plný archiv. Ať někdo porovná mou novinářskou práci s novinářskou prací těch, kteří o sobě tvrdí, že oni jsou ti jediní zastánci svobody slova. Mně je velmi trapné, že takto musím hovořit o své práci, ale bohužel to je realita. Já se vás zeptám na jednu věc, která možná hraje v té celé věci důležitou roli, pro vás možná ne. O čem jste přemýšlela ve chvíli, kdy na demonstraci na Václavském náměstí bylo až 100 000 lidí, kteří de facto demonstrovali proti vašim zprávám, proti vám a proti Hodačovi? To je vaše interpretace toho problému. Já si nemyslím. Jaká je vaše? Moje interpretace je taková, že v každé společnosti je řada nespokojených lidí s nejrůznějšími problémy, s ekonomickou situací, s tím, jak jiné. Ti lidé na tom náměstí podle vás? Myslím si, že tam byly i, prosím vás, to i proto tam, že tam byly i proto, že prostě jsou nespokojeni s tím, jak se vyvíjejí věci v naší zemi a že prostě vítají každou příležitost, kde mohou nějakým způsobem. Čili vy nemyslíte, že to bylo proti já tomu, si nemyslím, jak že tam se bylo, situace v České Já si opravdu televizi. Nemyslím, že celých 100 000 nebo 80 000 lidí tam bylo, protože si myslí, že u nás je totalitní režim, nebo já neznám přesně všechna ta hesla, ale opravdu si nemyslím, že tam všichni byli proto. Tam jinak, pro vás to nebylo žádné memento, nebylo to nějaký předěl, kdy jste si řekla, něco se děje, měla bych o tom víc přemýšlet. Pane Šimunku, prosím, já chci říct si skoro neurážejte mě tím, to já to, že se něco děje, jsem si všimla už v první polovině otázka, prosince. Já se ptám, jestli to pro vás bylo nějaké memento nebo nebylo. To prostě bylo pouze pokračování té situace, kdy skupina redaktorů zneužila obrazovku ke svolávání demonstrací. To nemohlo mít jiné vyústění. Ne, tak bezesporu vy to neustále svalujete vlastně na tu redakci, na ty redaktory, kterým jste měla šéfovat, a to je v pořádku. Počkejte, já chci říct takhle. Oni se samozřejmě dopustili různých věcí, kdyby tady seděl váš oponent, někdo z nich, tak bychom mu jistě položili taky otázky, které by mu byly nepříjemné, protože na jejich straně samozřejmě došlo také k různým věcem a reagovali na ten systém, o kterém tady mluvíme, zase svým způsobem, ať už tam měli jakékoliv zájmy, ale já si myslím, že to meritum věci je právě v tom, jestliže oni
pociťovali, ať už nějakou svoji osobní újmu, anebo nějaký špatný systém, reagovali na to stávkou nebo neposlušností. Vy jste na to reagovala nejprve represí, což samozřejmě se na to měla právo. Považujete podání ruky a přivítání za represi, pane Kubičko? Takže potom, nejprve. Samozřejmě. Jako, myslím si, že manažer, když přijde a nepřijmou ho, tak se má snažit dále vlastně tu redakci ovládnout, ať už represí nebo něčím jiným, ale aby se to povedlo. Zatímco tvrdá represe, kterou se zvolili vy, tak je zahnala vlastně co do kouta. Je tvrdá represe, pane výpovědi Kubičko? A tak dále, výpovědi, že jo. Tak oni neměli co ztratit, tak tím pádem nemohli už vlastně couvnout, že jo. Ale hlavní je to meritum věci, k tomu se chci dostat. Problém je ten, že vy jste, znovu opakuji, kritizovala systém, na jímž vrcholu jste se ocitla. Ti redaktoři to také kritizovali, měli v tom i další zájmy, to je jedno, ale jak to, že vy jste na to přistoupila? Jak to, že vy, když říkáte, když oni měli jiné možnosti, například odejít, když se jim nelíbí šéf? Tato otázka se nám vrací jako bumerang. Já jsem řekla velmi jasně. Já jsem si plně uvědomovala situaci okolo České televize. Ta situace nebyla standardní. Ta už v době, kdy byl zvolen generální ředitel Hodač, nebyla běžná, tam nebyl klid v té instituci. A já jsem cítila jako svoji povinnost, věřte mi nebo ne, je to můj postoj a můj vztah k profesionální kariéře a k životu, jít ho podpořit. Já jsem opravdu nechtěla v tu chvíli... Byť v systému, který jste kritizovala. Byť v tomto systému. Dobře. Já jsem to považovala, promiňte tři slova, za přijatelnější, než abych seděla v závětří a čekala, jak to pod vedením těch lidí a těch politiků, kteří si tam pozvali, takzvaně dopadne. To počítal jsem do 9, bylo jich víc než 3. Pojďme se dostat kousek dál. Co udělat, aby se takováto situace už nikdy nemohla v České televizi opakovat? A zajímalo by mě váš názor, co se teď podle vás bude v České televizi dít? Podívejte se, já si myslím, že se stala velká spousta věcí, které jsou, řekněme, k duhu těm, kteří okupují Českou televizi. Generální ředitel Hodač odstoupil, byla odvolána rada, je zde nový zákon. Já prostě si myslím, že vůbec nic nebrání těm lidem, aby zmizel obraz stávka, aby přestali být rozvěšovány sprosté nápisy po televizi. Jedním z požadavků je také to, aby vy jste odstoupila ze své funkce. Ale o tom já vůbec nic nevím. Tam je napsáno, že by měli odejít lidé, kteří byli jmenováni panem Hodačem. Prosím vás, já znám jakési požadavky stávkového výboru, mimochodem za tuto stávku, která začala až prvního, tak za tu chce někdo skrýt i ty akce, které tam probíhaly od 22. prosince. A tam je, že mají odejít subjekty nasmlouvané Jiřím Hodačem. Za prvé se necítím být subjekt. A za druhé se necítím být nasmlouvaná, já se prostě cítím být jmenovaná a odcházet opravdu nehodlám. Jak vy vidíte svoji budoucnost v České televizi? No, počkám, až bude zvolen legálním způsobem, který doufám, že nikdo nespochybní, nový ředitel, tuším, že to má být jakýsi prozatímní ředitel, no a bude na něm, co on udělá s mou funkcí. Paní Valterová říkala, nebo se vyjádřila v tom smyslu, že bude uvažovat o tom, jestli vás nepřevede na jinou funkci. Hovořila o tom s vámi už? V pátek bylo jednání kolegia generálního ředitele, kde paní ředitelka Valterová informovala o svých jednáních s odbory a mě informovala, že vzhledem k současnému vývoji v České televizi není nakloněna této myšlence. Čili ona si spíš myslí, že byste měla zůstat na svém místě. Ano, tak to bylo v pátek. Pokud změnila názor v průběhu víkendu, nevím. V budoucnosti, protože to je mnohem důležitější, já si myslím, že klíčová věc je, že předložená varianta zákona v současné době je horší, než byl ten zákon předešlý, a že bychom neměli dopustit, aby se té situace, která je nenormální, využilo k tomu, že by se protlačil tento horší zákon, než je, a o tomhle tady by měla asi novinářská obec vyložit tuto situaci co nejrychleji a co nejpregnantněji, tak aby k tomu nedošlo. Z toho já mám obavy, že v téhle situaci, aby se to uklidnilo, se protlačí horší zákon, Podle vás je výsledkem stávky mimo jiné to, že ten zákon je horší, než byl předtím? Přesně tak. Já teda osobně si myslím, že je přibližně stejný, ale důležitější je, že tady vznikl precedens a určitý pohled na tu televizi, který podle mě nedovolí zneužití toho zákona, jak byl zneužit ten zákon předchozí, a sice k politizovanému jmenování rady. Já jsem o tom dost přesvědčen. Já si myslím, takhle, já s váma souhlasím, že ten zákon je špatný. Ten je špatný, ale je přibližně stejně špatný jako ten předchozí, ale já si myslím, že ta stávka byla ku prospěchu věci. A kdyby nebyla,
A kdybychom tady neseděli, kdyby nevznikl tenhle konflikt, možná lidsky bolestný a nepříjemný, tak je ta televize v mnohem horší situaci. A já dokonce věřím k tomu, že se otevřela i cesta, aby se prozkoumali, já nemám nikomu předem podezření, ale aby se prozkoumali různé finanční a osobní vazby, které v té televizi možná jsou. Co si o tom myslí paní Bobošíková? Byla ta stávka k tomu, aby se zlepšila situace okolo České televize nebo ne? Víte, já si myslím, že obrovským výsledkem všech těch událostí kolem České televize je to, že Česká televize už, a já v to pevně věřím, nebude nikdy taková, jaká byla. To, že taková bude třeba beze mě, to už je věc vedlejší, ale ta změna prostě v té České televizi nastane. Někým bude vítána více, někým bude vítána méně, novináři o ní budou diskutovat, ale každopádně myslím si, že ten samotný fakt, že ty události přinesly změnu a dokonce tak hlubokou, že jde o změnu legislativní, že to je moc dobře. Teď je otázka, jestli skutečně ten zákon bude lepší nebo horší, jak říkal pan Hvížděla. Ale to už bylo poslední slovo dnešní partie. Děkujeme, že jste se na nás dívali a příští týden se na vás bude těšit Jiří Podzimek. Naschledanou. Naschledanou.